Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Pokračujeme ve hře Little Nightmares. Zde nás, přátelé, já jsem Parky, vítejte u dalšího pokračování Little Nightmares. Jak můžete vidět tady, můj ksich, dal jsem ho do černobílýho, nevím, přišlo mě to, že to bude zajímavější, že se to tak k tomu bude hodit, že to je taková tmavá atmosféra. A jak jsem na to koukal, tak já, jak jsem tam byl, co jsem to měl, to zelený triko, jak jsem tam byl, tak jsem svítil, no, takže jsem to takhle dal. Když tak mi řekněte, jestli se vám to líbí takhle víc, je to takové, jako do atmosféry se dostanete líbě. Hleďte, jdeme pokračovat a jedeme dále. Mimochodem, já tohle pak natáčím ještě v ten samej den, takže jméno té postavičky nevím, i když jste mi ji psali určitě, teda pokud mi někdo psal. To se uvidí, ale já vám věřím. Tak běž, šplej, pindio, šmudlo. A pak ho pojmenujeme. Tak les. Tady kniha. Kniha čáru a kouzel. Jsou bradavice. Tohle nejde. Tohle známe, ten trik. Tenhle trik známe. Nezatahuj to. Je tady nějaká jiná hudba, slyšíte to? Tohle na to kaš. Oh! Nelekej mě, kamera. Jo, a po tomhle můžeš líst, jo? A tamhle po těch ne. Ou, rozbili jsme něco? Hustý, já si tě můžu zapálit a nosit si to. Ale tady bych možná... Hele. Oh! Viděli jste, jak jsem to seklo do těla? Já jsem říkal, že se mi to bude bugovat. Že já jsem Farky a že když něco hrajem, že se zabudem vždycky. Tady není vchod nikam. Můžu za sebou zavřít? Ale teď nemůžu vylézt. Já myslím, že jsem se chytil do pastě. Pusťte mě! Pusťte mě odtud pryč. Tamhle to projít nejde. Hele, rožní ještě. Co mříže? Tak asi takhle, dámy a pánové. Zase jsem se v nějaký blbý skříni. Tak musíme znova. No, hele, tady je oko, ale tady je vyplý. V tomto případě kašlu na oko. Utíkej do těch schůdků, vypracuj si ty lejtka. Šup, šup, mimochodem, já bych měl jít dneska cvičit, no tak to jsem neměl říkat, jo, jsem se mu tady smálec, vypracuje lejtka a pak budu brečit, že nemůžu ani chodit. Do dveří, jsi jako inteligentní člověk, dokáže chodit to dveřma. Šup, hop, hop. A tamhle už to je zapálený. Inteligentní. Tohle určitě budeme potřebovat. Já myslím, že tady budeme šplat potom po těchhlech, co to jsou, takový šuplátka, nějaký kancelářský. Nějaká skříka. Hele, nech to tady. Neříkám, nech to tam. Nežaj na to. Zkus to odevřít. Jasný. A tohle moc jasný není. A tady s tím ani nehnu. Nehnu. No tady zavřem. Kašlu na to a běžíme po skorek. Co to bylo? Za zvuk. Tep, utíkej nahoru. Tam to nevypadá. To nevypadá dobře. Tak nevím, proč to tady je tak extrémně oddálený. Možná můžu skočit na to, na tenhle uzávěr. Oh, nebo taky ne. Už mě bojí nohy a to se na něj jen dívám, tyjo.
Tak, ho, přeskoč, ale ne, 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 tady, tady musíš. Pojď ke mně, skoč sem. A do díry, pojď. Co nás čeká a nemine. Vidíš, víci, balonek, pojďte si hrát. Pojďte si hrát, pojďte žvíci. Tady je nějaká flaša. Zauď to! Mně se líbí, jak s tím hází. Jak to vždycky rozbije. No, šplej, šplej. Nevím, kam lezu. Au. A leží jen. O, tady se dá šplat pot... Jo, výborně. Výborně lezeš po těch šuplátkách. Mrtvola? Vážně mi tady bude přikážet ve výhledu mrtvola. No. Au. To už mu trvá díl, tyjo. Se dá dokupy, no ale... Nevím, jak budu potřebovat tohle. Hele. Jo, tak to otázka, teda odpověď přišla... dost rychle, takže přesuneme si to semka a tady dáme nějaký čudlík, já nevím co by to mohlo udělat, tady nám to něco spustí, nějaký lano nebo něco, ohní balóny, ty medicimbál. Tak. Když tohle otáčení. Tak. No, ještě to. Ještě kousek ty zdi. No, kašlu na to. To už nám stačí, hop. Hele, nebuď blbej. Tak. Dostal vybouch. Vybouch. Slyšeli jste to? Tam něco přišlo. Nebo tam něco ťapalo. No, zkusíme vylézt. Při nejhorším nám něco zabije, no. Já vím, že to zní blbě, ale... Ale jeho něco zabije, ne nás, mě bude v pořádku. Vám bych nenechal ublížit, tak... Tak si to přitáhni blíž, když tam nemůžu vylézt. Pešák, hop. No, vidíš, že to jde, vidíš, že to jde. To má po mně. Takovouhle zručnost. Ou, kam až plá... Kam... Ne! A proč skočil na zem? Nemohl skočit do té postele. By se pěkně zhoupnul do madrace. Tak pojď, dávaj, šplaj nahoru. Šplaj hore. Tak, šup a klíč. Na co mám klíč vůbec? Nevíte? Tady je na něco klíč. Můžu šplát s klíčem? Nemůžu šplát s klíčem. Tady je druhý kufřík. OK, odsaď se nedostaneme, dokud tady něco neudělám. Dobrá, máme klíč. Máme klíč, to je dobré. To je dobré, tady klec... O, teď jsou nějaké skryté dveře. Možný? Tak pojď, šmudlo malej. A tady, jasný. Ale máme klíč, dobrý. Je to dobrý. Akorát jsem nedošel minule, teda neměl jsem dojít až k tomu. A věděl bych hnedka, kde co, jak... Prosím tě, vezmi to. To nemůže být. Nemůže to být zas tak těžký, když táhne tu obří kovovou bednu. Tak tenhle klíček, jako. A hop. Jak si ho musí pohodit, to je chytré. Pojď strdžo tam, jo, a tvrdě, jo, a otoč s tím, tak, což tím to nespadlo na nohu. Ty, ten zvuk, když se takhle otvírá, v hororu třeba. V opice jak řve. Jak řve opičák. No hele, co dál, co teď a co potom?
dve krabici vzít nemůžu. A nikde tady nic není, takže to bude opravdu s tou opicí něco. Tady bude něco. Co je to s opičkou, pojď. Valkering object hold to throw it. Já ho mám tref. Jo, to je tlačítko. A tohle je vejták určitě. Ou, jak se to klepe. Vidíte to, jak se to klepe? Ale pojď. Pojď opičko, jdem se mnou. Pojď opičáku. Ty mi posloužíš. Nebo neposloužíš. A tamhle tlačítko, už to vidím. Posloužíš mi. Posloužíš mi, ještě jednou s tebou vrhnu. Tak, kamaráde, a opicej do čudly. Tak, pokus číslo 2. Tak, zkusíme to blíž. Já nevím, z jaký vzdálenosti jsem to házal předtím. A, rychle zalistáme do díry, protože já se bojím, aby nás něco nesežralo. Já se bojím. Já potřebuji na záchod, sakra, to je teď ještě víc napínavý. Sakra. Ale zase jak tady mluvím, tak, tak mám nějaký slovo v krku, tak si dám pití, takže já si dám pití, ale jaký potřebuji psát, to je snad přežít. A můžu vylíst? No tak jdeme ven, pojď opičko. O, opičko, pojď se mnou. Budu tě vrát na nepřátele. A zase chcípá hlady. Tak pojď. Tudy neprojdem. Já vím, že máš hlad. Ale já s tebou nic neudělám. Teda, já s tím nic neudělám. Pojď, musíš rychle, třeba najdem jídlo. Jako minule. Šup, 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 šup. Bože, já mám taky hlad a nedělám tady z toho scény. Napíš se vody a bude to v pol. Dělej, běž! Hlad je jen převažená žízeň. Ten už daleko nedojde. Do hrobu. Koukej, ten už jde z posledního. Oh, maso! Tamhle je maso! Ale chytne mě, čum jak mě chytnou do pasti. Já bych tým, bych vzal to maso, odešel bych, ale ne, virová databáze. Teď úplně zkazilo atmosféru. Vylez ho tam tať. No to je nečekaný, ty blbečku malej. Že tam je, vole, klec jak kráva a v ní maso. No kde by se to maso vzalo, asi přišlo, ne narostly mu nožičky, ale přišlo do té krabice, teda do krabice. Co tam za děti? Tamhle jsou taky jedno, dvě, tři. Jak dupe, fuj. OK, tak jdeme na to. Vstávej. Hlavně se snažral, vole. Tak to byla pěkně šmejcká. To má od Vietnamců tuhle. Protáhneš se tam? Neprotáhneš, to byla od Vietnamců. A sorry, budu tě muset použít, kámo. Možná by bylo lehčí tě osvobodit, abys mě pomohl, ale... Proč bych to dělal, že jo? Jsem malá svině. Vytá, tak ti tady nechám to chcipat. Hop. Skoč na... Budeme muset něco udělat, použít mozek. Hele, tak já zkusím šplat nahoru. Zkusím šplat nahoru, jestli to něco nepomůže. Nevypadá to. Ou, svědí mě tady něco. A hlavně, že má světýlko. Ideální by bylo strčit něco pod tu. Vlastně, jaký ne, než strčit pod ty dvířka něco. A ty co?
On se tady protáhne a tam dělá. Zapal to v tom. Zapal to. Tak, šikovně. To je safe? Nevíte, jestli to je safe? To vypadá jako safe, tohle. Tak to nepřejdem. A tohle si sebou vzít nemůžu, to určitě neprojde. Polož to a jdem dál. Jdem zpátky. Hele, nech to. Já bych to, nemůžeš to čapnout? Ne, on do toho leze. A pust, proč ty děti nepustíš? To by bylo mnohem jednodušší ty děti, dětičky pustit. No, já si teďka nejsem jistý, jak to udělat, protože tam jen došáhnu. Jde tady odevřít nějaký dvírko? Jde. A doskočit tam, odsaď. Vlastně nepůjde. Tak to nepůjde. Tak v tom případě co? Tak to musím dát sem. Hop! Ale prosím tě. Ty na to máš. Jsi lepší než Bartošová. Jsi skokan roku. Oh! Ale chudáci děti, co tady nechá, to je dost hodně hnusný. Teda on je taky dost... Jo, já se mám hejbat. Vs, a kde se mám hejbat? Dík. Ou, mě to mám skalpovalo. Dík za radu, za ten tutoriál. A jsi nepomohl. A teď tady chcípnu hlady, protože tady nic není. Ale zase jsme dopadli do hodně blbě. No, a tady není nějaká díra. Tak co šplat po dveřích tady? O, oh, tak, o, oh. Nice. Jsi ani nečekal, že to takhle dobře, dopadne. Počkej, hlavně nespadni dolů. Tak, zapal to. Ať už to je. O, rupne to. To nemůže vydržet. To nemůže vydržet. Vypni světýlko. Slyšíte to? Tam něco rupe. On je hluchý, není? Ne. Ne! Ne! Fuj! Aspoň, že ho neseš, já jsem se bál, že ho roztrhá na kousky, ale fuj, jak mě zavětřil, zavětřil. No prostě, jak mě začal číchat, fuj. Já se pohčiju. A toto myslím jak tím, že strachem, tak i s tím, že potřebuji na záchod, no to je. Kočko. Teďka tady je o život. A co teď? Zavřel. Paznek za sebou zavřel. No tak to čapni. Pokračujem dále. Tady to do toho vlož. Ale myslím, že to bude... Víc nahlas by to nešlo. Nemůžeš s tím víc... To je jak s tím... Brže, to je... Já vám říkám... Já to zkusím prolíst, ale něco mi říká,
No to je na release. Nemůžu nahoru. Něco mi říká, že až to vytáhnu, tak on sem zase ten humusák přijde a já mu z ruky vyskočím do té díry. No. Přesně jak jsem to říkal, ale naštěstí jsme unikli. Tak botičky nějaký, fuj, co to vůbec je? Co to vůbec je tady za nějakou továrnu? A na žraní dětí. Továrna na žraní dětí. Tak zapal to tam. Ať už to znamená cokoliv ta betata. Já teď s tím nemůžu hnout. Ať to znamená tato pochodeň, nebo pochodeň tohle světýlko, lampa. Lampa cokoliv. Teď co vytáhneš, pojď a rozsviť. Zase boty. To jsou boty. Já myslel, že to jsou mrtvoly nějaký. Tohle vypadá, jako že se tady nic nebude dít. Absolutně tady nebude v těch botách schovaný žádný příšerák, který mě absolutně nezežere. Vůbec. Teď, když je pode mnou. Dobrá, další bod, dostat se tamhle na ten kufřík druhý. Ale zkus to rozběhnout. A tady je kde? Stíháš to? Pojď! Jsou hnusy tohle. A není to nic jako fyzicky hnusný, ale ten takový ten pocit, že za váma něco je, že tam něco leze. Strach, že byste něco viděli. A prch. Jak máma. Prosím tě za všechno na světě. Utíkej. Jo, tamhle do toho zalez. Ze mě tečou kavčí po sobě normálně strafí. Ne, ne, nešáhaj na to. Ne, ne. Ne. Ne, prosím, já už budu hodnej, mami. Já už se nepochčí u žádný hři, prosím. Krysa, ne malej mrcák, jo, jo, podeženě ho. A můžu chcát po sobě jak chci, nevadí mi to, protože jsem pro a utek se mu. Teď, mimochodem teď on, vím, že tady bude. Tady být nechci. Hop, to šlo líp, než jsem čekal. A ten je nade mnou. Co to jsou? To jsou nějaký hračky, ne? Nebo sošky? Nebo to z nich udělal on? Teď nevím, jestli to srdce, co tam bije, jestli je jeho nebo moje. Hej, počkej.
musíme se podívat, protože tohle bude důležitý určitě. Tady je opička, tady je průchod, tímhle budeme muset utíct. Tady je další milion věcí, tamhle je další opička. Proč ošahává lžíci? Jsi uchyl? Hnusnej uchyl. Víš o tom? Hele! Něco tam bylo. To je ta divná soška. No, a já vím teďka kulový. Co mi tu? Tady nic. Tady taky nic, já budu muset někde vylízt. Tady opičák zpívá. A já už to vidím, tady nahoře se půjde líst nahoru. A teď já nevím, počkej, jdem se podívat na druhou stranu, protože já nevím co, jak byla ta cesta. Tady, po těch šuplátkách budu muset. Tak vydržte, teďka mám čas, než se otočím, vyšplat sem. Tohle by nikdo dobrovolně nedělal, vám říkám. Budu muset čekat tady, on tady projde určitě. A už matrá zas. Aj. Tak běž. Ježek dejchá. Dejchá jak já na tréninku, když cvičím tady něco. Nebo na tréninku, když cvičím, chápete? Tak potom jedinou možností je vzít opici. A nalákat ho na ní. Běž, kreténe. To je tak hnusný pokaždý, když mě honí. Fuj. A to co teď? No ať mě zas... Chyť to. A to bych mohl prolíst, pojď, prosím. Hlavně neskoč dolů. Pojď prolézt tudy, díky bohu. Oh, krása. Jsi moc inteligentní, fešáku, sluší ti to? A jsi velice inteligentní. Tady zase padnu do nějaký díry. Ne, počkej, tady se dá jít, ne? Jo. Já, že to mám tak černý, že tam ani nevidím. No, dem. Sorry, kocour, na mě kouká jak na krenenou. Co děláš? Se bojím asi, ne? Číčo. Odejuš. To nikdo neslyšel. Hele, koberec, to by mohlo být. O koberci on neví. Já nemluvím, sorry, ale vidíte to, jak jsem nervní? Já vůbec, teda nervní, nervózní.
Bež. No. Tak jdeme šplat nahoru určitě po knížkách, no. Jo, já budu skákat po týhle celý... Ne, vylezu nahoru, dobrý. Já už jsem psal, že budu muset skákat po těch... Po tom stohu knih. Nahni se na mě a já začnu hrát na piano, samozřejmě to začne dělat bordel, úplně ho to nepřivol. Tyvo, já jsem normálně, znáte Assassin's Creed? To jsem já normálně, jsem Altair nebo Ezio. Kuš, odporná zrůdo, nechutná. A já budu muset jít kolem něj, že jo? Tamhle páčka. Já to tamhle vidím a s tím budu muset zapáčit, ale jako... To jako vážně. To jako vážně mám i tudy, mě už upadne malíček z toho, co... Tak, tam je opice, jako budu muset hodit po něm, jasný. Tam jako hledáš. Můžeme říct, co tam hledáš? Pro křupkrek? Potřebuji zapalit tu svíčku. To tam mají na schvál udělaný, abych to schazoval, že jo? Abych se do toho dotkl. Ne. A už nemá. A jízl jeden. Tak jsem se snažil, celou dobu se tady úplně infarktové. Já jsem na infarkt tady. Srdce mi bije jako blázen. No tak to ne.
mě už nevidíš. Už o mě nevíš. Jako mě ví. Jo, už o mě neví. A co teď tady jako budu dělat? Na co tady budu koukat? Měl jsem jít dolů. A knížky. Jo. To dáme. Tak a prolez. Nejde to nějak. Já bych to nejradši zapnul, jestli mi rozumíte. On by přišel a já bych tady vyšplal takhle nahoru. On by o mě nevěděl. Pak bych zdrhnul, ale jako... Vylez tam, ty kretén! Až plej nahoru, šplej. La, vůbec o mě nevíš, hlavně nepouštěj tady to tlačítko, jinak se posuní. Hudba hraje, vidíte? A tahle ta husí kůže, to nic neznamená. Tak, takhle, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já to tady ukončím, protože pokud se nikdy nepustím, tak on mě nikdy nechytí, takže nikdy nevyhraje. Takže pohoda. Takže nikdy neprohraju. Vidíte? A já už myslel, že to skončilo, tak nic. Dámy a pánové, mějte se krásně. Doufám, že se vám dnes dnešní druhý díl Little Nightmares líbil. Doufám, že se vám líbila i tady ta kamerka černobílá. A uvidíme se u dalšího dílu. A já tady prostě budu asi vyset do konce života, no. Tak se mějte. Čau.